Mají moc pěkný zpracování, no a vlastně tam dole i podvozek a ten už nemáme přijímačí místo. No a věc druhá, já jich chci i do auta. Jo, do auta je to dobrý, když se pak něco stane, tak prostě to máš natočený. No. Já jsem přemýšlel taky, že do autu už to dám jako do vodu. Než jsem šel marodit, tak naštěstí jsem měl prázdnej, tak tady v Pedlicích mě blbeček zkoušel vybržďovat. Auto i do auta, no. Já občas lidem jako tyhle kamerky montuju, tyhle. To je za 500, ne? To Za chtějí. dvojku. To je šklep, ty veďo. Že nevím proti tomu sluníčku, co tam bude. Šklep. Do sluníčka chlapi, jasně, ať nic nevidím. Tam ani nemůže vybít kamarád, když jsme jsi na diody, ale 18 minut.